Dobrého nepřeji. Já děkuji za vynikající antré k dnešnímu dni, protože samozřejmě soukromí si dost často nevážíme a zacházíme s ním nevždy takovým způsobem, jako by se zasloužilo. Na druhou stranu, já tady tuhle přednášku budu mít z toho druhého pohledu, kdy mě zajímají data, soukromá data lidí pro potřeby vědeckého výzkumu. Protože většina z vás pravděpodobně chce být léčena. Například. Většina z vás tudíž má zájem o to, aby nové léky byly vyvíjeny. A byly třeba vyvíjeny i v Evropě. A nebyly vyvíjeny jenom v azijských zemích, kam se už dneska netriviální část medicinského výzkumu odsouvá, protože legislativa v Evropě, její fragmentace je natolik divoká pro ty farmaceutické firmy, že je pro ně mnohem jednodušší ten výzkum realizovat jinde. A bez pochyby asi tušíte většina z vás, že doba, kdy se vyvíjely nové léky typu paracetamolu, už je dávno za náma. Paralén a podobné léky, které běžně používáme. Teď ty generické léky, které mají taky spoustu bočních efektů. Koneckonců, jak říkává jeden můj známý z Holandska, kdyby se dneska vyvíjel acilpirin. tak ho nikdo neschválí vzhledem k množství různých vedlejších efektů, které má. Bře, vemte si, že aspirin používáme, kyselnou acetylsalicilovou používáme na tlumení horečky, používají revmatici proti ukládání kyseliny močové v kloubech, používají lidi proti srdečním onemocněním. To je látka, která je neuvěřitelně širokospektrální a dohlédnout všechny její důsledky je velmi netriviální. <hým> Dneska je doba, kdy samozřejmě chceme vědět o všech lécích, jak přesně budou fungovat, na jaké indikace se mají přesně používat, na jakou cílovou skupinu budou ty léky účinné. A tohle na tohle potřebujeme typicky informace o těch lidech. Jejich přístup k jejich zdravotním záznamu. Účast těch lidí v klinických hodnoceních, na kterých se ty léky studují, na kterých se hodnotí jejich účinnost v proplácení takových léků z veřejného, z veřejného zdravotního pojištění například. A samozřejmě takovýhle scénářů, kdy jsou ta osobní data používána k výzkumným účelům, těch je samozřejmě celá řada. Takže tahle přednáška bude o tom, proč nás ve vědě GDPR zajímá, proč je to poněkud specifická doména v porovnání například se sociálními sítěmi. Byť některé charakteristiky jsou samozřejmě také obdobě době jsou i místa, kde se ty věci ve skutečnosti docela pěkně potkávají, protože dneska třeba velmi důležitá disciplína, která také se zabývá, nebo která je taky vědeckou disciplínou zpracovávací osobní data, je výzkum expozomu, kdy vlastně studujeme, jak jsou lidé vystaveni škodlivým látkám v prostředí. No co na to potřebujete? Typicky potřebujete vědět, kde se ti lidi pohybují. Samozřejmě v tom prostředí musíte sbírat informace o koncentracích těch lát, různých škodlivých látek. Ale když nevíte, kde ti lidi jsou, tak těžko můžete studovat to, čemu byli vystaveni. Na druhou stranu, informace o tom, kde kdo byl za svou milenkou nebo milencem a kde se pohybuje, kam chodí nakupovat, jak často se tam vyskytuje. To nejsou data, která bychom měli jen tak rozdávat veřejně někde po, po internetu. A přesto mohou být velmi důležitá pro, pro vědecké účely. Takže jaká jsou specifika? těch výzkumných dat, respektive specifika využití osobních dat pro výzkumné účely. V prvé řadě ve většině, ve většině výzkumných oborů dneska už neprobíhá výzkum na úrovni jednotlivců, ale probíhá na úrovni výzkumných týmů, respektive velkých multicentrických výzkumných úsilí, vedoucí přes řadu výzkumných týmů v mezinárodním prostředí pokud se podíváte, jak vypadá dneska celá doména věd o živé přírodě, life sciences, tak tohle je obrovská, jedna obrovská skupina. Slučují se databáze do větší databázy, vzájemně se ty databáze, když už se neslučují, tak se aspoň prolinkovávají, tak aby například, pokud jako biolog studuji nějaké organismy, tak abych měl k dispozici informace o chemických látkách, které jsou, využíva, které jsou součástí těch biologických procesů, abych měl informace o tom, kde. Ty biologické procesy, kterých, které studují, tak kde se pak vyskytují v živých organismech, včetně lidského organismu. A tím vzniká taková obrovská síť propojených databází. Další otázkou je tlak na uh, publikování vědeckých dat jako otevřených dat. Respektive dneska těch buzzwordů tady v té oblasti je povícero. Uh, otevřená data, férová data, kde fair znamená findable, accessible, interoperable and reusable, čili nalezitelná, interoperabilní, zpřístupnitelná a uh, znovu upotřebitelná data. Kde to zpřístupnitelná znamená, že uh, ne vše je open, samozřejmě. Když má medicínská data, tak já je nemohu dát k dispozici celému internetu, aby si je kdokoliv stál, nebo to nejenom, že nemohu, ale neměl bych ani takovou věc chtít udělat. <coughs> Další otázkou je, že ta z druhé strany sběr těch dat je pro vědecké účely je obvykle extrémně drahá disciplína. Takže když už ta data jsou sebrána, tak by měla být sebrána v co nejvyšší kvalitě a měla by být měla zajištěna jejich znovu upotřebitelnost. To znamená, že je neseberu jenom pro daný účel a jakmile účel pomine, tak je okamžitě smažu, protože pokud ta data budu potřebovat za měsíc pro jiný účel, také třeba medicínsko-výzkumný, tak budu, obrovské, budu mít obrovské náklady s tím ta data pozbírat. Ono dostatečně hrozné jsou ty náklady, když se ta data snažíte udržet aktuální. A další otázkou, která rezonuje Evropou, je, kdo vlastně je vědec. Protože se čím dál tím víc mluví o demokratizaci vědy, mluví se o tom, že by občané měli mít možnost dělat vědu, že to není jenom, že by to neměla být jenom hrstka nějakých lidí, kteří mají pár písmenek navíc před jménem nebo za jménem. Nicméně, kdo pak dá garance za to, že když by se používala osobní data pro tyhle výzkumné účely, že ta data budou užívána adekvátním způsobem, aby se minimalizovaly rizika. Zneužití rizika nějakého prolomení soukromí. Mimochodem, bych ještě navázal na tu předchozí přednášku. Od Evropské společnosti radiologů mám moc pěkný příklad jednoho profesora z Anglie, Spojeného království, který celkem záměrně o sobě publikoval spoustu svých vlastních medicínských informací. A dnes je v situaci, kdy není schopen dostat zdravotní pojištění, protože v, ve Velké Británii není nikdo povinován tím, že by musel dát, a on je současně univerzní profesor a na to téma nemůže dostat ani cestovní pojištění, protože nemá zdravotní pojištění. A to ne, že by byl nemocný, on když se na něho člověk podívá, tak vypadá naprosto zdravě, akorát má spoustu predispozic k tomu, že může kdykoliv se s ním něco stát. Což řada z nás, si, prakticky všichni si neseme nějaké predispozice, někdo větší, někdo menší. Takže ochrana těch osobních dat v téhle doméně je extrémně důležitá. Na druhou stranu, tady máme ten druhý oprávněný zájem, to očekávání společnosti, že budou nové léky, že dneska, když máme různé civilizační choroby nebo choroby, které vyplývají z toho, že se dožíváme mnohem většího věku, než jsme se dožívali předtím, že budeme léčeni. A tyhle dvě věci musíme nějakým rozumným způsobem vyvážit. A kromě toho, že tedy... Proběhla celá ta hysterie kolem eh, k, k, začátku platnosti a účinnosti GDPR eh, na jaře loňského roku, tak eh, ve skutečnosti ta celá oblast se posouvá relativně pomalu. I co se týče eh, samotné implementace GDPR. Eh, implementace na národní úrovni, jak jsme viděli v případě České republiky, trvala o hodně déle, než by tomu mělo být ale i na té evropské úrovni téměř není, kdo by neměl máslo na hlavě. Na úrovni samotné evropské, těch evropských organizací, například na startování EDPB, European Data Protection Board, bylo něco, co trvalo také mnohem déle a v podstatě dodnes je celá řada procesů, které GDPR předpokládá, že budou probíhat například schvalování evropských kodexů chování, ale v podstatě teprve teď probíhá veřejná konzultace o tom, jak má vůbec vypadat proces schvalování Code of Conduct, čili kodexu chování. Pokud všechno dobře půjde, tak za tři dny by měla ta konzultace skončit a mělo by být vydáno z stran EDPB ta oficiální metodika, tedy jak Code of Conduct, ten proces schvalování by měl vypadat. Takže jsme v situaci, kdy například komerční konzorcia kolem poskytovatelů cloudových služeb připravili už tři různé návrhy kodexů chování v pro cloudy. No žádný z nich ještě není schválen, protože to všechno je v procesu, kdy se zjišťuje, jak by se to vlastně mělo udělat pro sdílení dat v, ve výzkumu v medicíně pro využití health data, čili řekněme zdravotních dat nebo informací o zdraví pro výzkumné účely, tak na tom kodexu chování se pracuje už dva roky a jeden ze zdržujících elementů je právě absence nebo průzkum bojem toho, s kým konzultovat, kdo všechno musí být zapojen do toho procesu, kdo má co, jak schvalovat, komu se to má předkládat, ty jednotlivé návrhy podobně. Takže Tohle jsou věci, které ten proces samozřejmě komplikují, protože kodexy chování jsou Jeden z mechanismů, jak si můžeme na evropské úrovni harmonizovat implementaci GDPR, a protože, jak jsem na tom předchozím slajdu ukazoval, využití těch osobních dat pro, zdravotní účel, pro výzkumné účely je v principu inherentně mezinárodní otázka, tak má smysl pracovat na úrovni těch mezinárodních kodexů chování dle článku 40 GDPR. GDPR z pohledu výzkumníka byl na jednu stranu velký strašák, na druhou stranu přináší spoustu pozitivních věcí oproti předchozí direktivě. Pozitivní v tom smyslu, že vyjasňuje řadu termínů. Například vyjasňuje, co to znamená anonymizace dat. Že to není binární proces, perfektně anonymizovaná data, perfektně osobní data. Já se k tomu ještě dostanu o pár jdu dále. Pro Zpracování dat pro vědecké účely GDPR obsahuje celou řadu výjimek, které je žádoucí, abychom jako vědecká komunita využívali. Mimochodem, kolik z vás pochází z institucí, která zpracovávají data pro věde... osobní data pro vědecké účely? Můžete zvednout ruku, abych představčili výrazně nadpoloviční většina. Důležité jsou i informace, které jdou v recitálech k GDPR, například, že zdravotní registry jsou v principu v pořádku a žádoucí, protože to byla i velká diskuze v České republice, když profesor Dušek převzal vedení ÚZISu. Pardon? No jasně, ta diskuze ještě pokračuje. O tom... Já vím, No jasně, pokračující diskuse, nejenom, že byla, ale je, teda, pardon, o tom, o, o, tom že tyhle registry, jestli je chceme mít, v jaké formě je, chceme mít, jak moc je chceme mít provázané, jak moc je chceme využívat pro, například pro účely optimalizace, optimalizace způsobu, jak se financuje zdravotnictví v rámci České republiky například. Ale GDPR jako taková se k tomu staví velmi pozitivně. Dalším problémem, který, se kterým tedy se, na, se v GDPR setkáváme ze strany pak těch jednotlivých států, jsou samozřejmě rozdílné národní implementace. Respektive to, co GDPR nefixuje jako obligatorní, a kde si mohou, ty jednotlivé státy zavést nějaké derogace. Například ve Finsku mají, kde jako ti patří mezi průkopníky toho, jak se využívají zdravotní informace pro výzkum a pro optimalizaci celého toho systému poskytování zdravotní péče, jako ostatně v těch severských zemích docela všeobecná, všeobecný postoj v porovnání třeba s jihem Evropy. Tak ve Finsku si tu legislativu posunuli směrem, že je velký problém předat správcovství dat mimo Finsko. To znamená, že když se sbírají nějaká data na té národní úrovni, ať už jsou to biobanky, ať už jsou to různé registry, tak ty data zůstávají tam a mohou je vydat pouze pro časově vázaný projekt, který má trvání třeba 5, maximálně 10 let a dál ty data se musí smazat. Co k čemu to vede, je, že například finská data kompletně chybí v těch velkých evropských databázích biologických a medicínských dat, jako je SNPDB, jako je European Genome Phenome Archive a podobné podobné databáze, které jsou extrémně hodnotné zase pro ten medicínský výzkum. V Rakousku, kde já částečně pracuji, protože vedu ještě evropskou výzkumnou IT evropské výzkumné infrastruktury BBMR i Erik, a ta sídlí, to je mezinárodní konzorcium výzkumné European Research Infrastructure Consortium, čili ERIC takzvaný, a on sídlí v Rakousku. A jedná se o výzkumnou organi, nebo o organizaci, která Podléhá v některých aspektech evropskému právu a v některých aspektech specificky rakouskému právu, protože tam má své hlavní sídlo. Tak tam nás například postihlo neštěstí, že při implementaci článku 89 se vyloučil jak opt-in, tak opt-out. A výměnou, tedy pokud tušíte, o čem mluvím, to je o tom, jestli jako se, když chcete, chcete účastnit výzkumu, tak jestli se do něho musíte zapsat, nebo jestli naopak jste zapsáni automaticky, ale máte právo se z něho vy, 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 vypsat, odepsat ten opt out, tak nemůžete udělat ani jedno, ani druhé. Jako Výměnou za to bylo, že všechny přístupy k vědeckým datům musí být striktně protokolovány. Představte si, že třeba vědci si předávají nějaká, nějaká data v Excelu. Když otevřete Excel, z toho nevznikne žádný log. To jako technicky téměř je nerealizovatelné v tom, jak, se, jak dneska v medicíně si odborníci vyměňují data. Takže tam probíhá teďka velká diskuse, jak tohle, tohle všechno implementovat. Další problémem je statut mezinárodních organizací, který z pohledu těch plnotučných mezinárodních organizací, které schvalují parlamenty zemí, jako je třeba Světová zdravotnická organizace, jako je IMBL, Evropská mikrobolekulární laboratoř, které, jsou, které nepodlehají žádné jurisdikci, pokud se k ní sami nepřihlásí. A, a tohle je obrovský problém, protože z pohledu GDPR oni jsou vlastně třetími zeměmi, tak jako Amerika nebo, nebo, jiné země. Tyhle v Evropě hostují ty největší databáze zdravotnických dat používaných pro výzkum. Takže se hledá způsob, tam jsou týmy právníků, které v rámci EBI a IMBL pracují na těchto problémech. Takže to je úvod a motivace k tomu, proč ta nebo proč ta osobní data jsou extrémně důležitá pro výzkumné potřeby v medicíně, v sociálních vědách, v dalších oblastech. A my jsme se v rámci projektu GDPR, CRP GDPR, centrální rozvojový projekt, který se který dal dohromady všechny veřejné vysoké školy v rámci České republiky, tak jsme se snažili připravit metodiku, jak s těmi výzkumnými daty v rámci GDPR pracovat. A to tak, abychom maximálně využívali výjimky, které jsou v rámci GDPR a její národní implementace k dispozici, a tak, abychom byli pokud možno kompatibilní se zahraničím. Tato metodika byla vydána koncem loňského roku. A je pracovali na, ní, pracovali na ní zejména tenhle tým a je v současné době ve fázi revize po té, co byla, co byla implementována národní úprava GDPR, tak to využíváme také na další aktualizace, které na základě zpětné vazby, kterou jsme dostali od, od lidí, a je ta metodika k dispozici zde. Nepředkládám, že ty slajdy budou k dispozici po přednášce, takže není potřeba si ty URL opisovat. V současné době se také účastníme toho vývoje Evropského kodexu chování pro využití zdravotních dat ve výzkumu. A opět očekáváme, že jakmile tenhle proces doběhne, tak bude následovat další aktualizace té metodiky. Další relevantní dokument, který který vznikl na evropské úrovni, je toto doporučení speciálně, které se týká klinického testování, klinického hodnocení, clinical trials v angličtině, které obsahuje doporučení a principy, jak nakládat s těmi nejcitlivějšími medicínskými daty, které jsou, a to jsou opravdu ta detailní data z klinických hodnocení pacientů, co se týče nových léků, nových léčeb a podobně. Takže to jsou dva dokumenty, které bych, na které bych rád, aby pokud v vašich organizacích nějakým způsobem probíhá ten výzkum nad osobními daty, tak abyste o nich věděli. Zejména ten první, ten národní, jak jsem říkal, bude průběžně ještě aktualizován, a bylo by dobré, abyste nám dávali zpětnou vazbu na tom, jak. jak jeho implementace v rámci organizací funguje a jestli jsou nějaké věci, které by bylo žádoucí ještě dále vyjasňovat. Já se tomu dokumentu, té metodice budu věnovat teďka víc na těch zbývajících slajdech. Než se k tomu dostanu, tak ještě jedna technická poznámka, protože ve vědě se velmi často potkávám s tím, že lidé mají představu, že vlastně GDPR se jich netýká, protože pracují s anonymizovanými daty. Tam je potřeba se terminologicky ujednotit a GDPR je v tomhle dobrá, protože ta s tím pracuje korektně a spíše lidi zatím nemají dobré pochopení termínu. Pseudonymizace znamená, že nahrazují přímé identifikátory lidí nějakým pseudonymem. Tato data zůstávají nadále osobními daty. To znamená, že vezmu jméno, rodné číslo, bydliště, nějaké takovéhle přímé identifikátory, pokud bych je sbíral, ty odsaď, vyhodím z té databáze, nahradím je pseudonymem, ze kterého se nedá nic z toho odvodit a nic z toho ani nevstupuje do generování toho pseudonymu, ideálně jako a jako vstup. Takže ty pseudonymy jsou v angličtině takzvané non-speaking. Toto je typicky typ dat, který se používá pro medicínský výzkum. Nicméně, celá řada lidí v medicíně žila s názorem, že tohle jsou anonymizovaná data. Ne, nejsou. To jsou stále osobní data, která podléhají GDPR. Anonymizace znamená, že ta data musím poškodit nějakým způsobem tak, abych z nich nikoho nedokázal identifikovat, tak, aby ta data nemohla být přiřazena konkrétní osobě. Samozřejmě je pak jakési vždycky balancování mezi tím, jak moc ta data poškodím tou anonymizací, to znamená, jaká bude jejich užitečnost pro ten výzkum versus jaké je riziko reidentifikace těch lidí. Že? Jsou známe situace třeba doktorky Suiny v Americe už to více jak 10 let, 15 let možná, kdy se, myslím, guvernér státu Michigan publikoval informace zdravotních karet a dušoval se, že tato data jsou plně anonymizovaná, že rozhodně nemůže dojít k ohrožení soukromí nikoho. A tady tahle paní doktorka v té době ještě, myslím, to byla doktorantka, si sedla, dala si tu práci a identifikovala toho guvernéra v těch datech. Jenom na základě zip na základě, čili PSČ, na základě pohlaví a na základě věkové kategorie, tuším, protože už tyhle tři údaje jsou velmi specifické, když, když, je dostatečně jemně ta země rozdělena na zip kódy například, na, na ty Takže uh, s anonymizací se musí pracovat velmi obezřetně, protože ta data jsou po anonymizaci poškozena nějakým způsobem, buď to se generalizují, nebo se na ně moduluje šum, nebo se část těch dat nějakým způsobem skrývá. a uh, to vede na to, že když, je pak, když ta data pak někde používám v tom medicínském výzkumu nebo v jiných podobně závažných výzkumných oblastech, tak jednak ta data jsou méně spolehlivá, jednak je velmi otazná jejich reprodukovatelnost v tom smyslu, že když potřebuju zjistit zpětně, proč se stalo něco, tak tím, že jsem při té anonymizaci se odřízl od těch původních data, data poškodil, tak vlastně mám problém to mapování zpětně udělat. A navíc ještě pořád zůstávají některé otázky k dořešení, jakože například matematicky nejlepší metody anonymizace, což je v současné době diferenční soukromí, které dává matematické záruky na to, co ta anonymizace znamená, tak není v současné době akceptována nebo nebyla akceptována VP29, což je body těleso, které se pak přetvořilo v EDPB, protože ta metoda definuje vlastnosti algoritmů, kterými se na ta data dívám, a nikoli v té samotné datové sady. Což je na jednu stranu jako pochopitelné, že k tomu panuje nějaká nedůvěra, na druhou stranu nemáme lepší metodu, která by nám dávala aspoň nějaké rozumné matematické záruky. Já tady mám ještě ukázku, jenom pro zajímavost, z jednoho článku už trošku staršího, 2014, který studoval vliv anonymizace na vědecké výsledky. Vzali metodu, která předpovídá, nebo se snaží předpovědět optimální dávkování varfarinu, pokud někdo z vás trpí na srážlivost krve, vysokou srážlivost krve, tak tento lék pravděpodobně znáte. Ten se používá jako jeden z léků na ředění krve. Současně se mimochodem používá jako jedna krysy. A to ne náhodou, protože ty krysy vnitřně vykrvácí, protože se jim zlikviduje srážlivost té krve. Z čehož plyne, že tenhle lék je extrémně citlivý na dávkování. To znamená, když ho nadávkujete málo, ten člověk může zemřít na mrtvici, protože se mu ucpe, nebo na infarkt myokardu, protože se mu ucpe nějaká céva v těle. Na druhou stranu, když to přeženete, tak vám vykrvácí. Tak oni vzali tuhle látku a zkusili její optimální dávkování pomocí matematického modelu určit. No a výsledkem bylo, že čím větší požadují soukromí těch pacientů, tím větší je pravděpodobnost, že ten výsledný model zabije toho pacienta. Takže vidíte, že existuje poměrně nepěkná korelace mezi tím, jak moc chceme chránit soukromí, a jak moc chceme, zejména tedy pomocí anonymizace, a jak moc chceme mít přesné, přesné modely. Samozřejmě, my dokážeme chránit soukromí i jinými způsoby. V medicíně se běžně používá celá řada procesních i organizačních opatření jak jsem říkal, pseudonymizaci a související organizační a technická opatření na to, jak s těmi daty pracovat, aby se nedostaly do nepovolaných rukou. Nicméně to už znamená, že s těmi daty pracuji v tom plnotučném režimu práce s osobními daty. Čímž se zabývá ta naše metodika, když jsme ji připravovali, tak jsme začali od konkrétních případů užití, na kterých jsme si všechny ty doporučení prakticky vyzkoušeli. Jak jsem zmínil, snažili jsme se maximálně využít možnosti, které nám GDPR nabízí. Je to metodika, která se snaží pokryt celý životní cyklus vědeckých dat od toho, že dávám dohromady návrh na to, jak ta data budu sbírat, přes to, jak ta data, ten samotný proces sběru, přes jejich udržování případně i zprávu dat v rámci infrastruktur, až po reakci na události, když se mě například objeví subjekt údajů a chce uplatnit některé ze svých práv, tak kdy se aplikují výjimky versus kdy se neaplikují výjimky a jak celý ten proces by měl vypadat. Ta struktura té metodiky je poměrně obsáhlá. Já jsem tady vypíchl tučně ty části, které jsou specifické pro ta medicínská data, takže právní titul účela sdílení dat, kdy jsme se poměrně podrobně věnovali otázce informovaných souhlasů, protože zejména u nás, ale v podstatě po celé Evropě, je takový fetiš na informované souhlasy, že na všechno potřebujete informovaný souhlasy na to, na co je vlastně vůbec byste ho neměli získávat, protože k tomu máte nějaký jiný oprávněný zájem. A pokud máte oprávněný zájem, tak byste neměli obtěžovat ty lidi informovanými souhlasy. Nicméně tady to pochází z toho, že vy ty informované souhlasy zase zejména třeba v medicíně potřebujete i z jiných důvodů, protože potřebujete jako souhlas pacienta například z účasti na klinických hodnoceních. S tím se dost často spojují pak i ty, ty další informované souhlasy. To je, to, to jsou ale věci, které potřeba rozlišovat. Ta metodika se tomu věnuje, že je potřeba rozlišovat informovaný souhlas ve smyslu GDPR a informovaný souhlas k jiným účelům. A, a pak zvážit, jestli jako instituce nemáte jiný titul pro zpracování těch dat, než je informovaný souhlas, například oprávněný zájem u výzkumných organizací. Další otázka jsou právní tituly při sdílení dat. Asi z předchozího povídání je zřejmé proč. Věnovali jsme se tam stručně také řešení problematiky studentských prací, kdy dochází k nahodilému zpracování těch, těch soukromých dat nebo osobních dat. A je potřeba poměrně pečlivě hlídat, jestli to není už organizované zpracování dat, například, že se ti studenti podílí na nějakém výzkumném projektu, kdyby ta data byla zpracovávána systematicky, a kdy to už musí být pokryto těmi příslušnými opatřeními, které jsou v metodice zmíněné, versus to nahodilé zpracování. Jsou tam probrány výjimky z GDPR pro, vědecké, pro vědecký výzkum, jednak výjimky pro účel vědeckého výzkumu a jednak pro účel akademického projevu. A ty jsou poměrně podrobně zanalizovány z odkazy do samotné GDPR. Jsou tam popsány postupy, jak má správce dat poskytovat, postupovat při uplatňování práv subjektů a je tam diskutována i role pověřence, protože tam většinou dochází k hledání rovnováhy, řekněme, mezi tím, aby pověřenec měl odbornost a aby současně neměl střed zájmu. Protože v okamžiku, kdy je ten pověřenec současně výzkumníkem, tak většinou díky tomu nabere ty zkušenosti s tím, co vlastně ten výzkum pro ohledně zpracování osobních dat potřebuje, ale typicky se pak dostává do střetu zájmu. V rámci tady. Ty obrázky jsou záměrně malé, jsou v metodice v plném rozlišení, takže není potřeba nic obkreslovat. Je, vznikly nám z toho poměrně velká procesní schémata, která se dostala dneska už i do toho kódu, kodexu chování pro ta zdravotní data v medicíně kdy vlastně procházíme, například, když výzkumník připravuje projekt, tak jaká data potřebuje, jestli jsou pro něho, jestli mu nevadí anonymizace, potom je v někde pr, v případě, že potřebuje spolehlivá osobní data, tak pokračuje pseudonymizovanými daty. Nicméně jsou případy, kdy potřebuje dokonce linkovatelná data, to znamená, že potřebuje například stopovat pacienta, jak prochází více nemocnicemi. To je typický příklad vzácných nemocí. Kde těch pacientů je málo a potřebujete mít stopu uh, historii celého, celého toho pacienta v čase. Uh, co je potřeba dělat v případě předávání těch dat do zahraničí? Tady se, uh, tady je taková drobná rezerva té metodiky, kterou ještě předpokládáme, že v příštím roce bychom dali dohromady asi další navazující projekt, který by se věnoval jenom speciálně této oblasti, ale je to také závislé na tom, jak bude pokračovat ten, ta anabáze s těmi evropskými kodexy chování, protože toto má smysl udělat zejména v okamžiku, kdy ty kodexy chování nějakým způsobem doběhnou. Jsou tady řešený procesně, jak se starat o ta data v průběhu celého jejich životního cyklu, po té, co jsou sebrána, po co jsou tou institucí nějakým způsobem udržována pro, pro výzkumné potřeby. A poslední oblastí, kterou to postihuje, je zase poměrně komplexní schéma, jak se vypořádat s jednotlivými typy typmi událostí. Tady je příklad, jenom kousek toho diagramu, který se týká tomu, toho, když subjekt údajů vznese některou z připomínek nebo vznese některý, vytvoří některý z událostí. Čili například má, požaduje právo na přístup, právo na opravu, právo na výmaz. Tak kdy se uplatňují výjimky, to jsou ty zelené boxy, a kdy se výjimky neuplatňují pro pro Vědecké takže máte to nějakým způsobem takhle celé zhrnuté. A ta metodika dává k dispozici i vzor DPIA, za který jako velmi děkujeme ještě dalším částem toho projektu GDPR, že jsme vyšli z toho, co udělali kolegové a nějakým způsobem to rozšířili zase pro ta specifika vědeckých dat. Takže to je z mé strany vše.